Válí se vám doma věci, které jsou sice pořád v dobrém stavu, ale už je vůbec nepoužíváte? A nebo naopak byste si rádi pořídili něco nového, neokoukaného, ale nechce se vám utrácet? Tak právě pro vás bude dnešní díl pořadu Vaše peníze. Podíváme se totiž na to, jak probíhají takzvané swapy a kde se swapování vlastně vůbec vzalo. Možná už jste pozvánku nebo plakát na akci označenou jako swap někdy někde zaregistrovali. Popularita swapování v poslední době roste, nejspíš proto, že v sobě spojuje dva aspekty, které v současnosti ve společnosti rezonují. Úsporu peněz a zodpovědné chování k planetě. Slovo swap pochází z angličtiny a znamená výměnu. A historicky vlastně tyhle swapy probíhaly úplně běžně jako směrný obchod. A když třeba farmář potřeboval opravit boty, tak si zašel za šepcem a dal by za to platíčku vajec. A tenhle ten fenomén v podobě swapu se teďka vrací, protože lidé začínají přemýšlet udržitelněji. Swap je tedy vlastně určitý druh bazaru nebo blešího trhu, kde se ale nesměňují věci za peníze. Zkrátka na něj donesete to, co už nepotřebujete, ale někomu jinému by to ještě mohlo dobře posloužit. Pořadatelé od vás vyřazené věci převezmou a vystaví je ostatním k dispozici. Vy si zase můžete odnést věci, které se budou líbit nebo hodit vám. Zpravidla se swapuje oblečení, boty, doplňky, ale také věci do domácnosti, různé domácí potřeby, dekorace, knížky, květiny. Často se organizují třeba i jenom tematické swapy zaměřené na nějakou konkrétní věc, třeba dětské swapy pro maminky, kde se swapují jenom dětské oblečení a dětské hračky. V sezóně můžete narazit i na zahrádkářské swapy, kde si lidé vzájemně vyměňují sazeničky a semínka nebo se podělí o své vypěstované přebytky. Před začátkem školního roku se zase třeba můžete setkat s organizovanou výměnou školních potřeb. Jsou ale i věci, které se na swap nehodí. Noste na swap jenom takové věci, které byste tam sami chtěli najít, odnést si a používat. Stává se třeba často, že nám lidé nosí na swap věci, které už jeví vysoké známky opotřebení, nebo mají nějaké vady, nějaké defekty, nebo nám třeba nosí nějakou otevřenou prošlou kosmetiku. To jsou věci, které už nového majitele pravděpodobně nenajdou. A co za to? Celé řady swapů se můžete zúčastnit zdarma. Někde se sice setkáte se vstupným, ale i tak obvykle bývá symbolické, a to v řádech 10 korun. Maximální cena vstupenky se pohybuje kolem 200 nebo 250 korun. To ale bývá u akcí, které mají i doprovodný program v podobě různých přednášek a workshopů. Odnést si pak můžete opravdu cokoliv. Za jednotlivé položky už neplatíte. Vzhledem k podstatě akce je samozřejmě vítané, abyste zároveň něco přinesli. Na mnoha swapech to ale není podmínkou. Můžete se zkrátka jen přijít podívat. Někteří pořadatelé ale v pravidlech své akce uvádějí alespoň horní limit počtu odnesených nebo naopak přinesených kousků. Na našem swapu je to 20 kusů na osobu, na vlastně odnos i přínos. Lidé nosili obrovské pytle, oblečení a my pak vlastně, pak to hodně zbývalo, takže dáváme i limit i na přínos, i na odnos. Každý organizátor má ale své vlastní podmínky. Nejlépe tedy uděláte, pokud si ještě předtím, než vyrazíte vyměňovat, pozorně přečtete, jaká pravidla platí zrovna na té akci, kterou se chystáte navštívit. O nejbližším swapu se obvykle dozvíte z lokálního tisku nebo různých vývěsek. Swapovací skupiny najdete i na sociálních sítích. Dokonce se dají swapovat i služby. Existuje skupina na Facebooku, kam se můžete přidat a v praxi to vypadá, že můžete s někým pozdílet nějakou vaši službu, můžete přijít k někomu domů, uklidit mu a on vám na oplátku třeba opraví záchod nebo upeče domácí buchtu. A co se děje s věcmi, které si nikdo nevybere? Některé kousky organizátoři schovají na další akci. Většina swapů ale zároveň spolupracuje s nějakou charitativní organizací. K té potom zbylé věci putují. My jsme se ještě na závěr zeptali, zda je potřeba dát si na něco specifického pozor, pokud chcete nějaký swap navštívit. Na co si dát pozor je, abyste přinášeli věci, které jsou v dobré kvalitě. Myslet na to, že swap není odpaďák. Hodně lidí to svádí k tomu, že si odnese mnohem víc, než potřebuje. A tak možná na to jít pozor. Tak pokud někam vyrazíte swapovat, přeji vám příjemný zážitek a pěkné úlovky. Krásný zbytek večera z televizí Barrandov.